Ty boty má stejný. Ty vole, kiky na boty. Stane, pojď, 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 to dáš. Dobře, sousedko. Zaper. Dobrý, utíkej dál. Než to nebylo vidět, ne, ona, spadla, ona se skočila až za čárou, takže to bylo dobrý. To můžu? Jo? Jo. Tady ale za tou čárou. Ale to ty si něco uděláš z tohohle skočit. Dobře? Jo, to jo.